Celý svůj život si žiješ na vysokém kopytu a chceš, abych pokračovala ve tvých stopách. Zpočátku mi to přišlo dobré, ale pak mi najednou došlo, že já chci něco víc, co ty nemáš. Přátelé! To by stačilo, Diamond Tiaro, a ustup od těch Blank Flanks. Tohle je přece klub Cutie Mark a jsou to mé kamarádky. A ty je už konečně musíš přestat tak ohavně urážet. Víš, mami, ještě jsem nezažila, aby někdo tolik dřel kvůli Cutie Mark. A jednou je taky získají, hned jak najdou své pravé nadání. A to si piš, že bude úžasné. Tak, předala bys tohle otci, prosím? Jistě, ano, drahá. Musím vám, holky, velice poděkovat. Víte, zjevně jsem od Cutie Mark čekala, že mým nadáním je dostat vše, co se mi zamane. Ale teď jsem požádala otce, jestli by mohl darovat peníze na vybavení hřiště. Pipe, já vím, že ses na chvíli bál, že jo? Ha, ale myslím, že všechno dobře dopadne. Pane předsedo. Když společně se do práce dáme hřiště, postavme, ať kde si máme hrát a ještě, abyste věděli, ráda vám pomůžu. Se změnami počítám, tohle vám slibuju. Tak jsem s tím. Ano, dobře, vozte to sem. Jo, a ty s tou ohromnou sílou, pomůžeš jim přenést přes trávu ten kolotoč? Mockrát děkuju. A ty máš velké zuby. Potřebujeme pomoci s tou houpačkou. Přesně tak. Tak se mi líbíš. Budu pomáhat, ráda všem, nechci dál se přijít. Už v sobě cítím velkou zář a taky lepší, že můžu být. Dost už trápení, začíná nové přátelství. Nikdo z nás víru nestrácí, abych byla tím, kým přeju si, co dělat už vím. Konečně, co dělat už teď vím. Tak jsem si říkala, holky, že už jsme vyplýtvali tolik času vyšilováním nad tím, jaké je naše pravé nadání. No jo, ale když na to nemyslíme, tak vlastně pomáháme ostatním najít jejich pravý talent. Ano, a to je mnohem důležitější, než se trápit nad nějakým Cutie Mark. Nemyslíte? No to se ví. Je mi jedno, jestli to Cutie Mark dostanu, dokud tady můžu být s nejlepšími kamarádkami. Tak co vy na to, děvčata? Že bychom se starali, aby své Cutie Mark našli ostatní? Jo! Co to bylo? Co se děje? Přece vaše Cutie Marks jsou překrásná. My máme stejná Cutie Marks! Klub Cutie Mark nám vždycky! Hledali jsme své Cutie Mark, čas chátal, kde každá z nás místo má. My všechno jsme vyzkoušeli, se štěstím se míjeli, ale máme své znamenko Cutie Mark. Co se stalo, se mělo stát. Teď už víme, že se nemusíme bát. Vždyť je to víc než Cutie Mark. Nikdo z nás nesmí to vzdát. Společnou cestou se teď musíme dát. My se najdem, všem ukážem, co je v nás. My se najdem, společně jde všechno z nás a pak odměnou pro vás budou Cutie Marks. O, tak jo, vážení, můžete se připravit na největší veleoslavu všech dob! Oh, co krátko, kdyby tu byli máma s tátou, dmuli by se píchou. Oh, děkuju, Applejack. A teď jdi juchat s kamarádkami. Jsi tak báječná, moje malá, radost mi jen děláš. Takový by rád byl nejeden pony, každý to štěstí nemá. Teď každá z vás svoje znamení už má, ekvestrická země je na vás pyšná a pak odměnou pro vás.
právě na to, holky z klubu. Stála nám ta Cutie Mark za to čekání, nebo ne? Jo, těším se, komu budem pomáhat příště. Jen tři jsme začali, něco jsme vytušili, co najdem v srdcích dřív, co osud nám připraví. Přišli jsme mezi vás, společně začneme zas. Zabaví se každý, protože my se najdem. Nikdo tu nesmí strach mít, my se najdem. Bude vše, jak má to být, a pak odměnou je nám naše Cutie Marks. V českém znění Michaela Šrumová, Roberta Bartoška.